Já opět zdravím všechny faninky a fanoušky světa čar a kouzel a především této videoherní série Harryho Pottera, ve které budeme pokračovat tam, kde jsme skončili a čeká nás sbírání nějaké té ingredience pro pana Snape, který nám to jde jistě náležitě připomenout, že ano, já se k vám tak přikradu pomaličku, pane. Mr. Potter, tell me, what would I get if I added powdered root of asphodel to an infusion of wormwood? I don't know, sir. Pity. Clearly fame isn't everything, is it, Mr. Potter? I do hope you managed to collect the ingredients I asked you for. I'd hate to have to deduct house points. No, tváříš se tak teda, no. No, my musíme jít tady na školní pozemky, protože naše potřebné suroviny má někde na pozemku v blízkosti své zahrádky Hagrid. A právě tam se vypravíme společně s Ronaldem Weasleym, který nás tam tak nějak zavede. Nemáme tady teď Hedviku, aby nám to ukázala. Tak, ahoj Hagride. Hagrid, you know all about magical creatures. Do you know anything about that dog on the third floor? How do you know about Fluffy? Fluffy? Yeah, he's mine. Bought him off a Greek chappy I met in the pub last year. I lent him to Dumbledore to guard the... Yes? Never mind. That's top secret, that is. You forget that dog. And you forget what it's guarding. That's between Professor Dumbledore and Nicholas Flamel. Nicholas Flamel? Why does that name sound familiar? I shouldn't have said that. I should not have said that. I think you'd better get your ingredients before it gets dark. Taky si myslím, že bychom potřebovali i ty ingredience a... Kde pak je najdeme? Meet Ron at Hagrid's hut. There's nothing more to do, so I'm for bed. Počkej, tak kde ty ingredience teda najdu? V té Hagridově skrýši? Kde to bylo? Tady vzadu, že? Další knihu tady někdo nestratil? Asi ne. Ale vypadá to, že teoreticky pak můžeme ukončit den, že je na nás vlastně možná i jestli ty suroviny seberem nebo ne. Tady mi to, počkej, tady to mi si minule šlo jako dát go to bed, tak jenom to zkusím, jestli to fakt jako jde nebo nejde. Já myslím, že se musíme, moment, Lumos chci sem a tady chci teď Spongify. Že tady tuším hnedka nějaké Spongify. Někde bylo, ano. Tady ho máme. Spongify! Tak, přesně sem jsme se měli dostat. A co tady je ale? Tohle je asi to, co máme pozbírat, ne? Někde tady, ne? Já nevím, co tu hledám, ale doufám, že to tu najdu. Knížka. Takže se tu dozvíme něco o novém nepřátelském druhu. Boutrackle. To je ten, ježiš, jak se to jmenuje. Taky na ně funguje Flipendo, ale já si nemůžu vzpomenout ten název. Sakryš. Počkej, to je všechno? To je jeskyní? Počkej, kudy jsem se crawloval in? Tudy nebo tudy? Ne, tudy jsem se připlazil. Ježiš, jak oni se zakryš jmenují? Já jsem to úplně zapomněl. Kůrles, to je Kůrles asi, ne? Česky. To se přiznám fakt jako, že ty názvy fakt si nepamatuju. Jo, tady jsem ještě asi nebyl. Ne. A tady máme pana Kůrlezáka. A já vím, že na to mám dát to, ale já bych chtěl trefit toho. Tak, už to půjde. Však jim to Flipendo nic nedělá. Spongify. Tak jdeme za Spongifyovat. Nevím, asi musíme přeskákat tady přes toto. No tak, už. Spongify. Tak, teď se to povedlo.
Oj, tak to jsem teda fakt nechtěl. Tak moment. Aha, tam jsou ukryté fazolky. A já jsem ještě pořád nebyl u Freda a George, ale takže nemůžu využít. A no tak. Aha, tak já to musím natlakovat, abych jim něco udělal evidentně, ale... Ale je dobré vědět, že jede porazit, ale kam by mě mohlo zanést tohleto? Spongify. Tady nahoru? Že by? Ne, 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 tam nahoru ne. Co tady sakryž může být? Spongify. Tady určitě není náhodou to Spongify. No, nebudem tu asi pátrat do nekonečna. Zaběhneme sem na druhý konec a... Jejda, vás tady ale je. Tak počkat, já si musím nějak moudře otočit. Natlakovat kouzlo. A, aha, au. Dobře. Už jsem dostal moc krát klackem do hlavy, evidentně. Jo, prostě na ně musí platit jenom, na ně prostě platí jenom větší rána, no, to je, jakože, v tom je ten rozdíl oproti... Sakryž, ale zaměřit je tady, jako, ta kamera mi fakt dělá problémy tady. No, hlavně když mě něco trefí, co ani nevím, co bylo, protože, no, já tady asi od Spongifyu dál. Kašlem tady na tyhle ty nepřátelé a jdeme dál. Zkusíme si poradit tady s těmahle. Sakra. Nevím, co se stalo, ale evidentně se mi asi stačil nějak porazit. What? Dobře, no, to se povedlo a... Tohle je to, co jsem chtěl, aha! Výborně, máme tu ingredienci, po které jsme celou dobu tak toužili. Vidí, dobře. Jo. Teď se musíme vyspongifyovat ven, ale každopádně potřebuju ještě... A pumpkin pasty. Ano, přesně tohle. Přesně tohle jsem tu chtěl. Ještě se mrkneme, jestli tady není něco s Lumosem. Ale vlastně, Lumos je asi blbost, aby tady něco bylo, když je světlo, že jo? V té lokaci. Uvnitř řadu jako proč ne, ale venku asi tak nebude. Ty by mě ale zajímalo, na co je tady to spongify. Ale já bych sakra, já nechci mířit na to, já chci mířit na toho blbečka tady. Ale mě to prostě, no už, sláva. Jo, já jsem idiot, vlastně já bych se nedostal zpátky totiž, proto to musí být Spongify. Ono by se nešlo dostat dál, jo tak to jo. Tak to už je mě potom jasné. Já jsem furt přemýšlel, kam mě to může zanést, ale já bych se vlastně nemohl vrátit, takže proto to tu je. Tak, dobré, jednu ingredienci do lektvárku jsme získali evidentně docela úspěšně. Uvidíme, jestli ještě nějaké další musíme pozbírat, nebo je to všechno. Ale určitě z této pasáže se dál stejně nedostaneme, protože předtím to po nás... Nebo tady potřebujeme prostě asi nějaké incendio, nebo tak, a co tohle to jako... Tady tak podezřele vystoupla ta stěna, že vůbec nevím, proč to tam je a zdá se mi to býti podezřelé. Každopádně ale asi můžeme zpět za Ronaldem. Protože si myslím, že tu ingredienci jsme jako sebrali.
Uvidíme, jestli nás Ronald pochválí. There's nothing more we can do. I'm for bed. Jo, je to fakt všechno? Já bych pochyboval, že je to jako všechno. OK, tak je to všechno, tak můžeme ukončit den. A neměla být ještě hodina toho? Nebo to je jenom jako, že jsme to prostě... A ten Snape tam stojí. Tohle asi přeskočit teda tím pádem nejde. Musíme se podívat, jak na tom za ten den se to změnilo. Zatím jsme teda dělali jenom jednu hodinu tento den, takže jsme moc bodů nenabrali. No, rovných 100 bodů, to je pěkné skóre, si myslím. Já myslím, že bychom měli být pořád ve vedení. Ale myslím, že už vám to asi tady nebudu pro, jako nechávat po každé, protože... by to tak jako zdržovalo, si myslím, hodně. No, tak vidíme, kam jsme se to posunuli tím ukončením dne. Když Ron řekl, že už není co dělat, tak není co dělat, tak dobře, no. Aha, ona je noc. Ona je nám noc. Aha. A co nás čeká teď v noci? Můžu ukončit noc? Jenom tak, jako zrovna? Nemůžu, takže se něco dít bude. Něco se dít bude i v noci. Ronald tu je. Ronald tady na nás čeká, ale já musíme zajít za Frodo a Jordan. The Halloween feast is about to begin. Aha, on je v podvečer všech svatých. Tak to jo, jenom skočím ještě za Fredíkem a Georgíkem, jo, Ronalde, v klidu, jo? Já si skočím jenom tady, doufám, že už tam nehlídkuje Percy ovšem, že to nebudu mít tak komplikované. Nebo budu? Je tu pořád Percival? Je tu Percival pořád. Kam lezeš? Pig snout. Tak, úspěšně jsem sem teda pronikl a můžu si jít vyzvednout nějaké tady... Aha, tady mají ještě truhlu, chlapci. Co je tohle? Aha, tak tohle berem, tohle je dobré, tohle nám zvyšuje kapacitu fazolek, tak to je super, že jsem si to vzal. Teď už můžeme vzít asi 100 nebo kolik a máme tady... další kartičku, kterou jsem objevil přímo u nich v obchodě, tak nevím, jestli jsem mu spíš neukradl, koho jsem to našel. A první úmrtí na dražší spalničky, myslím. Chauncey Oldridge. Já tuším, že Pox jsou spíš neštovice, ale mám pocit, nebo něco takového. Ale to je jedno, je to, každopádně jsou to jako tady řečeno dračí spalničky, mám pocit v Harry Potterovi v české verzi, tak budu si hrát na to, že jsou to dračí spalničky a proběhnu kolem Percivala. A jdu na slavnost, neboj se, Rone, už tam jdu za tebou. Nemusíš se bát, že bych na tebe zapomněl, já už kráčím. Ahoj. A velká síně vlastně někde dole v přízemí, určitě, to je jasné, to musíme jít zase po schodišti dolů. Ještě jsem to tady vůbec neměl možnost prohledávat, ale možná to fakt necháme až na nějakou jako... Klidně bych to fakt nechal na jednu jako epizodu zvlášť. Nevím, jak to bude, třeba potom, jestli budu hrát i dvojku, což asi budu, tak jestli mi podaří rozchodit na PC emulátoru, tak... bych si rád zahrál, nevím, jestli tam bude ten hra trošku jiný, nebo jestli bude stejný, nebo jaké. Ale tak neměl by být, že jo? Nemůže být úplně stejný, to nedávalo vůbec smysl. Tak, pojď, Harry. Tak, tak, už jsme tady. To je úplně ideální a teď musíme tady dolů a myslím, že tady hnedka někde vpravo to bylo. Ta... velká síň. To je ten Filčův kabinet zamknutý a tady by měla být velká síň. Ne? Já si myslím, že to bylo tady. Tak tam bylo něco jiného potom. Tak tady vlevo. Aha. Tak dobrá, tak já jsem se unáhlil.
Where's Hermione? Parvati Patel said she wouldn't come out of the girls' bathroom on the second floor. She said that she's been in there all afternoon crying. Troll! In the dungeon! Troll! In the dungeon! Thought you would know. Silence! Everyone will please not panic. Prefects will lead their house back to the dormitories. Teachers will follow me to the dungeons. I've just thought, Hermione, what about her? She doesn't know about the troll. Tak. Budeme následovat Rona, ten nás zavede, ale já si myslím, že troll je ve sklepení, tak proč jdeme sem? Come on, Harry. Hurry up. Harry, hurry up, dobře. Tak počkám na Ronalda, jestli jdeme výš, já totiž vůbec nevím, kam nás to má jako zavést. On by měl zůstat potom stát podle mě tam, kde jako jdeme správně. Tak asi tudy. Nebo nevím, počkej, Rescue Hermione from the Troll, není tady nic napsaného upřesňujícího. How could a troll get in? Don't ask me, they're supposed to be really stupid. Can you smell something? I think the troll's left the dungeon. It's in the girls' bathroom! Hermione! Tak to bychom ji asi měli zachránit, ale kudy tady? Ne, tudy jsem sjel z toho vyššího patra. Tohle, že by byly girls' bathroom. Ne, tudy jsem přišel, tak proč stojíme u jiných dveří? Sakra. Mě mateš, Ronalde. Já si myslím, že stojíme u těch stupních. A teď je tam nakreslená čarodějka, na tom teď to mě mohlo být jasné, tyjo. Nejsem já úplný hňup. Má teda velice lichotivé ozvučení pan trolista. Hermione, move! No a co teď, chlapci? Co nám teď asi tak zbývá? Harry, you must cast spongify on a spongify symbol when the troll is near and try and get it to hit you. Spongify. Tak, já si chci tady pro zlatou truhlu. Jo, počkej. Jo, takhle. Ho to jako zmate, když já vyskočím nahoru, nebo on jako stoupnul na ten symbol. To jsem teď úplně nepochopil. Každopádně mám z toho dodavou kartičku. Ta je užitečná. Co pak jsme to dostali? Koho pak? Kirly Duke. Hraje kytaristu v té, jak se jmenuje, v Sudičkách, nebo jak se to jmenovalo česky, ten, ta kapela, vždycky nevím. Povedlo se? Asi jo, nebo on musí asi praštit prostě dunk jakoby bombs. Do prázdna. Dunk bombs, to jsem ani ještě neobjevil snad ani jednou doteď. Uvidíme. Počkej, trolisto. Au, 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 pane troll. To reálně bolelo. Jo, teď si ubral další volty, mě by se teď hodili nějaké, každopádně. Výborně, výborně. Tak, život máme trošku lepší teď. Jau, u mě těsně mě to zasáhlo, ta vlna, tam musíme být opatrnější. Tak teď mi to nevyšlo. Ale můžu si tady aspoň doplnit zdravíčko. Tak. A teď už nemusím být až... Aha, to mě moc nedoplnilo, jsem čekal více.
Já musím asi vyskočit nahoru bezpodmínečně. No sakra trole, ty jsi nějaký moc chytrý na mě teď. No musí prostě praštit na to místo tam, kde já jako vyskočím, aby se mu vrátil ten key, jestli to jako nějak dobře chápu teď, nebo... Tam se zaseklo ten šutrák, sakra. Tyjo, tohle nevypadá dobře. Jo, konečně, povedlo se. Vypadá to, že... A, ještě ne úplně, ještě mu zbývá... A sledí poslední část tečka života. Come on, Harry, it's getting weaker. Tak a je to. Já jsem z toho totiž nemusel skákat, no. To jsem si to zbytečně dělal složitější, ale povedlo se. Is it dead? I don't think so. Just knocked out. Wicked. Oh my goodness. Explain yourselves, both of you. Well, what it is, it's my fault, Professor McGonagall. Miss Granger. I went looking for the troll. I read about them and thought I could handle it. But I was wrong. If Harry and Ron hadn't come and found me, I'd probably be dead. Be that as it may, it was an extremely foolish thing to do. I would have expected more rational behavior on your part, and I am very disappointed in you, Miss Granger. 5 points will be taken from Gryffindor for your serious lack of judgment. As for you two gentlemen, I just hope you realize how fortunate you are. Not many first-year students could take on a fully grown mountain troll and live to tell the tale. 5 points will be awarded to each of you for sheer dumb luck. Perhaps you ought to go. It might work out. Ten pokažený záchod tam jde slyšet asi nejvíc ze všeho. Mind you, we did save her from a full-grown mountain troll. Thanks. What are friends for? Jak si propichl tou hůlkou to oko, chudák. That was exhausting, Harry. I'm off to bed. See you later. Já myslím, že my si můžeme jít asi všichni jakoby uložit ke spánku, bych tak předpokládal, že tohle je asi vše, co jsme dneska mohli vykonat, nebo je ještě něco nás tahle hra při mě udělat. Já bych si i myslel, že můžeme ukončit noc, je to tak, takže můžeme se probudit do dalšího krásného rána a pokračovat v příběhu. Tak je krásné ráno, opět v nebelvírské společenské místnosti, teda respektive zatím ještě v ložnici, ale my zamíříme o schodiště dolů a už bychom měli být tam, kde jsem to zmiňoval. Ahoj. Do you know what lesson we've got first thing? It's potions, Harry. Ah, je. We've got to learn how to mix the Wiganweld potion. I hope you've collected all of the ingredients. Follow me, Harry. No já taky doufám, že mám všechny ingredience, ale tak nějak pochybuju, protože pokud vím, tak mám jednu. Jde to nějak zjistit, co mám? Tady tohle, no. No, uvidíme. Maximálně nám strhne body. Tady už nic nového není, takže jako teoreticky bychom mohli mít štěstí a najít jako knížku a dostat ještě kartičku, ale nevím, kde může být schovaná. Jestli i nemám třeba něco prohledávat, jako speciálně kvůli tomu. Důležitá otázka, jo, truhly zůstávají otevřité, to je dobré vědět. A teď už vlastně můžu zase sbírat fazolky. Ještě jsem se nemrknul, kolik se jich nám tam vejde do toho pytlíčku. 150, tak to je výborné. To je dokonce třikrát tolik a hlavně je to hodnota 15 fazolek, že jo. Zkusíme nahlédnout tady, jestli něco nenajdem. Najdem určitě fazolu. Ale tohle je docela zdlouhavé to hledání, ono totiž sebrat jednu fazolku z tohohle zabere strašně moc času, mi přijde.
že jo, ale nevím, jestli třeba právě to není ten způsob, jak najít tu knížku, ale předpokládal bych, že se bude někde povalovat. A my se vypravíme teda dokončit naše putování za panem Snapem. Snape gives me the creeps. I wouldn't go in if you haven't collected all the ingredients he asked for. You'll be able to see the potion ingredients you've collected, and the ones you haven't, by looking in your remembrall. Aha, takže já nemám všechny ingredience. Jak to poznám teda? No, tak já to asi vidím, takže já si ty věci seženu a pak budu pokračovat normálně v Let's Play, takže teď se tady s vámi rozloučím pro tu chvilku a půjdu si to všechno dohledat, protože Ronald mě nechce pustit dál. OK, tak já jsem asi celkem idiot, že jsem si neuvědomil, že kolik mi toho chybí, protože tady v této chajdaloupce bychom prý měli najít obojí, co potřebuju, takže se mi to snad podaří. Jinak... Určitě někteří z vás si teď trhají vlasy. Vždyť my jsme ti radili, co máš sakra dělat, a ty jsi to neudělal. No, to je dost možný, ale... A já jsem tady tu... Počkej, jsem tady byl, já jsem tu ingredienci prostě nevzal. Aha, já jsem nedošel tady nakonec a vykašlal jsem se na to minule, takže... Tady máme trpajzlíky, které máme teda evidentně nějakým způsobem porazit, ale musím zjistit ještě jak. Tady můžu vylézt ještě na domeček evidentně. To je dobrý, ale nevím, co jsem tím dokázal. Asi velice nic. Počkej, trpaj zlíku, nech mě. On mě dostal. Počkej. A co s ním mám jako dělat? Je tu někde klec nebo něco takového? Nebo mám hodit do vody prostě? To ne. Tak sakra, tady není klec žádná, ne? Nebo do téhle díry bez tak. Aha. Pojď mi, potvoro. Ano. Už já jsem prostě do této lokace původně v nějakém díle došel, ale... Prostě jsem nedošel až sem, takže já jsem si prostě ty suroviny odepřel, takže musím teďka v rychlosti pozbírat, ale to by snad právě na tohoto epizody se to vlastně celkem hodí, protože ono se v ní toho stalo už poměrně dost a tohle bude příjemné zakončení, když se nám podaří dokončit tu Snapeovu hodinu. To si myslím, že bude tak akorát. Takže šup tady s trpajstikem a je to všechno. Já, je tady gargoyle, který nám zase pomůže. Bo chrlič, chcete-li. Zařídí nám tady někde určitě něco. A ano. Důležitého jsem chtěl říct. Přesně jako tohleto svítící cosi. Tak, teď můžeme skočit sem. A teď? Doskočím tam. Jo. Tak to je fajn. Jo, dobrý, už jsem se bál, že s tam zase sletíš. No, Harry, pust se, já chci. Ej. On nechce jít. On nechce jít k té truhle. Já nevím, kam mám. On prostě nechce. On se nechce pustit. On se nechce prostě pustit, já nevím, co mám dělat. On prostě nechce z tohoto místa se pohnout jinam než sem. Ale tak nás by měla spíš zajímat ta ingredience pro Snape, než řešit. Protože proto se můžu vrátit, že jo? Pro všechny tady tyhle ty srandičky se... Můžu vracet, takže... Je to se bude teď takhle postupně oběhovat, aha. A až teď, jo, teď jsem úspěšně tady a tady bude asi to, pro co jsem přišel. To houba to není. Ale je to tady tahle ta potvůrka. Dobrý. Takže jsme našli jednu ze dvou ingrediencí, která mi chyběla. A
hnedka najdeme jí druhou, protože ta by měla být tady v povzdálí. Co to sakra je? Jo, tak ty když porazíme, tak se nám otevře další truhla. Takže to já si zase tady udělám v soukromí a až budu mít truhly, tak vám to sem asi střihnu, protože bych vás tady zbytečně zdržoval. Tak, čtvrtý trpaslík asi otevře tu truhlu, to jsem čekal. Takže si vezmeme kartičku a já se teda první zkusím ještě dostat tady nahoru. Tak si tady vezmeme teda tu kartu. Na tu horní se mi nedaří dostat, takže tu si pak já seberu asi v soukromí potom nebo v rámci toho sběru karet, ale zase se mi tu nechce jí takhle nechat volnou. Dostali jsme Morgan Le Fay, Merlinovu nepřítelkyni. Takže já to ještě z chviličku zkusím, ale pak vám to stříhnu, až kdy budu hledat další rostlinku Hagridovu. A teď se to povedlo. Takže máme i tady tuhle kartu, dobré, nebudeme se sem muset vracet. Výborně, povedlo se. A wizard card. Koho jsme to dostali teď? Jsem zvědav. Burdock Muldoon, šéf mezinárodního sdružení kouzelníků nebo čeho. Tak a šup zase zpátky pro další ingredienci. A ta další ingredience by měla být schovaná tady v těch dveřích na Alohomora. Do kterých jsem tehdy ještě nemohl, že jo, protože jsem Alohomora spell neměl, když jsem to byl poprvé. A tam by se měla ukrývat ta další ingredience, tak jsem zvědavý, jestli ji tady najdu tak rychle, jak jsem ji najít měl v minulosti. Tak šup, otevřeme. Vidím, že mám nějaký druhý život, ani nevím, kde jsem ho takhle vzal, ale... Jakože nezlobím se. A ona je tady v zahrádce? Že by to bylo rovnou tady? Tak to je super. Tohle jsme aspoň nemuseli hledat dlouho. To vypadá. Jep, povedl se. Vision Wild. Detainee. Jo, aha, komplikácie. Doxies, lots of them. Doxies jsou ty, ne, běhnice. To už jsme tady rozporovali nedávno, co to vlastně je. Já nevím, co na ně teda platí, upřímně. To nemám nějak otestované. Protože o nich jsem knížku ještě, myslím, nedostal. Liver. Ale jsem ztratil díky těm trpajzlíkům strašně moc fazolek. Dependo! Funguje na ně Descendo? Dependo! Já totiž nějak nevím. Dependo! Teda Flipendo, ne Descendo. Descendo je něco jiného. Dependo! Ale vypadá to, že jo, akorát ho musím trošku víc natlakovat. Dependo! Dependo! Nechceš zamířit tu potvoru? Harry, no, vidíš, že to jde. Dependo! Dependo! Ježišmarja, to fakt nejde trefit. Dependo! No já zkusím, to je co nejdál. Tak když je metr ode mě, tak bys jim mohl trefit, Harry. No tak. Sakra. Dependo! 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 Tak ale já ho mám zaměřenou a on stejně míří asi 3 metry nad ní. No, asi 10 minut jsem se pokoušel zabít tady tu jednu potvoru a prostě se mi to nepovedlo, takže na to kašlu. Možná to má jít z druhého patra, kde je ta truhla, kterou jsem si ale myslel, že už jsem si jako vyzvedl, takže nevím. Já myslel, že už jsem tady byl. Ale truhla naznačuje, že jako prý ne. Takže sem ještě vlezem. A wizard card. Koho jsme to našli tentokrát? Merwin the Malicious. Medieval. Tu už jsme tady našli, ale. Nebo jo, já můžu mít vlastně víckrát v téhle hře.
teď už asi můžeme úspěšně do sklepení, co Ronalde, už máme všechno. Tak teď už nás Snape snad vůbec nechá pracovat. To ještě uvidíme, co z toho vznikne. Nebo jestli nás tenhle tvar reálně naučí a vůbec You have collected all the required ingredients for the Wiganweld potion. The Wiganweld potion is in the large cauldron over there. You can fill your potion vial when required. Potter, where would you look if I told you to find me a bezoar? I don't know, sir. Thought you wouldn't open a book before coming, eh, Potter? For your information, Potter, a bezoar is a stone taken from the stomach of a goat, and it will save you from most poisons. A less powerful version of this is today's lesson. The antidote for common poisons. I want you all to collect the following three ingredients. Flubberworm mucus, pufferpod spores, and moondew. Make sure you have these ingredients for your next potions lesson. No, tak dostali jsme za úkol najít další tři ingredience, které budeme ale hledat asi až zase, až se nám objeví další lekce. Nebudu to teďka hrotit, že bych se vrátil k Hagridovi. Až prostě budu potřebovat ty další tři, tak si tam zase zajdem. Předpokládám, že to bude zase v zahrádce. Protože ještě tam je vlastně jedna část, do které se vůbec nedostaneme, na které potřebujeme zřejmě kouzlo Incendio, které ještě také neumíme. A uvidíme, co nás ještě potká teď. It's Herbology next, Harry. Herbology Greenhouse 1 is outside in the grounds. Takže bychom se měli vypravit jakože na Herbology, jo? Počkej, to můžu otevřít tady, dobře, tam se ale nepůjdeme teďka podívat, protože do sklepení se ještě určitě podíváme. A jdeme do skleníků, které jsou poměrně daleko, takže já vám to tady asi krásně vystřihnu a setkáme se u paní profesorky Prýtové. Co je, řekl bych, zajímavé je, že zatím jsme ani neslyšeli náznak slova o Fumfrpálu, takže vůbec nevím, jestli zrovna tahle verze hry má tady tento sport. Je dost možné, že třeba vůbec ne, protože zatím tady nebylo ani slovo, pamatováčka už jsme v ruce měli a tak, takže já fakt nevím. Come on, Harry. Professor Sprout's waiting for us inside. I've heard we have to watch out for the venomous tentacular. No to není pěkné, jestli tam nás čeká něco takhle jedovatého, otravného. Today's lesson will involve learning how to cast a severing charm. The proper incantation for this charm is Defindo. You will see that a crawl space has been revealed in the wall. Beyond this is the Defindo challenge. Mr. Potter, if you wouldn't mind coming forward, please. The Defindo spellbook is located on the other side of the crawl space. Once you have managed to collect it, the Defindo charm will be yours. You must then return here to the classroom. Do you understand, Mr. Potter? No, tak ještě se musím naučit jedno další kouzlíčko dnes. To bude asi hodně namáhavé. Tak, tady máme informace o další potvůrce, že jo? A to jsou informace o trolech, které už jsme tu čest potkat měli. Tady jsou pořád tady tyto potvory, které nůžkovité, které nemůžu já se do nich dostat. A to bude určitě to Defindo. Znova troll, takovouhle potvorka. To bych nečekal, že na mě tady vytáhne paní profesorka. A tak třeba to bude jediné, co si na mě tady připravila, kdo ví. Já nemám ale myslím, že připravené Spongify, to se mi bude velmi hodit, takže rychle si tam hodíme Spongify, kde pak ho máme, tady. Tak. Tak, přesně. Spongify! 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 Když do toho mlátí, když je tam Spongify, tak dělá si srandu. No, vidíš, že to jde. Když se chce trole, tak jde aj trefit. No, aj žabku jde trefit občas. Spongify! No, teď mi to jde, předtím jsem s ní měl takové potíže. Spongify!
Ještě jedna rána a mělo by to být. A je to. Potvora jedna, otravná, ožgera, ožgerná, tolik práce mě to dalo se s ním vypořádat, teď ještě budu muset lézt kam si doprostřed lesa, to vám pěkně děkuju, paní profesorko teda. Dostal jsem za to aspoň štítek, no to jste hodná. Vzhledem k tomu, že zatím jsem vždycky dostal Bčko, měl jsem 7 štítů, tak předpokládám, že jich v té misi bude 10. A jelikož jsem tak nějak pochopil, že každou asi budu muset stejně opakovat, pokud ji budu chtít mít na 100% hotovou, tak asi nemá až takový smysl se úplně za každou cenu teď honit za všeckým, co by mělo jít dělat. Tak, tohle jsme, chtěl jsem říct jedno hámlivé slovo, ale nebudu ho používat. Rozbili jsme to pěkně. Toto jde rozbít. Jo, silným descendem to rozbít jde, ale asi jenom na chvíli. Teda descendem. Já furt nevím, proč tomu říkám descendo, když je to flipendo. Nevím, proč jsem si na to tak hezky zvykl tomu tak říkat. A knížečka je tady. Ježišmarja, ducháčci. Ale to jsou psí ducháčci. To nejsou kamarádi. Ti vypadají pěkně. Ti vypadají pěkně nepřátelsky. What the fuck? Ty vole, ale jim to vůbec nic nedělá. Oproti těm ostatním duchům je tohle slabota teda. Tak ale. Vždyť jsou to duchové, ne? Tak proč jim to nic nedělá? Ti jsou nějací víc overpowered. Jako musím říct, že tady tyhle dva psy, to je fakt jako pain. Tohle je asi nejhorší pasáž, do které jsem zatím dostal, protože jako reálně nevím, kdy jim to ubírá a podle čeho, protože tak nějak jako je, mně přijde, že je trefuju neustále, ale jednou jim to ubere, jednou ne. Nevím, co dělám špatně, já se budu muset nahlédnout potom do nějaké knížky. Vidíš, teď jsem prostě měl natlakované lumo úplně na maximum a borec ke mně doběhne úplně v klidu. Bez známek toho, jako že jsem něco měl, třeba teď zase, jo, jako... Dobré, jeden zmizel už konečně. Tak pojď, potvoro. Tady to slabé lumo si jim skoro nic nedělá, takže to musím vždycky natlatkovat. A furt chodit hlavně pro tady tuto žabku, protože... To je asi jediná šance, jak tohleto přežít. Už konečně by to stačilo? On ještě furt žije. No sláva. Tohle mi fakt zabralo strašně moc času. Tak doufám, že to kouzlo aspoň bude stát za to. Tak co jsem se to naučil? Diffindo. Tak ho sem dáme asi místo tohodle. A budeme doufat, že ho využijeme velmi rychle. Tak, jo, tím si můžu asi schodit ten most, evidentně. A předpokládám, že je to i na to... Jo. A asi to bude i na takové ty neprůchozí místa, co jsme tu zatím viděli. Jak jsem říkal předtím, asi nemá fakt smysl se nějak extrémně snažit s těma trpaslíkama. Si možná ještě poradím. Ti jsou tuž velice nenároční, ty jenom třeba vzít a hodit tady do díry. Takže nevím, jestli je to potřeba, nebo jak, jako je to nutné, ale rozhodně to udělám rovnou. Dostaneme odměnu, výborně, dostali jsme truhličku. Tu si mil rád otevřu. K tomu si sežeru tady ještě jednu čokoládovou žabičku. A dostaneme kartičku. Já jsem ale básník.
Šupiu. A wizard card. Moja. Koho jsme to dostali? Gifford Ollerton. Gifford Ollerton. Známý zabiják obrů. Zabil Hengista of upper něco, nevím, to je jedno. Co tady tyhle potvory? Funguje na ně? Počkej. Defendo! Ne, Defendo na ně nefunguje, takže ty se asi dají flipendovat. My můžeme spadnout sem dolů, tak to zkusíme tady se podívat. Chocolate. O, dostali jsme Hedvičino kokinko, tak to se určitě bude hodit. To je dobře, že jsme našli něco takového. Druhý challenge shield. Ty všechny určitě nenajdeme, protože je dost možné, že tady ještě bude něco prostě chybět. Ale tady máme Hedviku. Jo, ona nám tady odfoukne tu sochu asi. Něčím, nebo nevím, jak se to podaří, ale potřebujeme toho gargoyla tam. Jo, to kdybych foukal, tak možná to bude velice podobné jako ty hedvičiny křídla, ale dobře, no. Dobrá, dobrá. Tak, můžeme využít teda tohodle. To je ale asi jenom na to, abychom se vůbec dostali zpátky nahoru, že jo? Přesně jak jsem řekl. Můžeme se dostat zpátky nahoru a nad náma to je tak zelené všechno. Protože jsou tam stromy, nebo to je obloha? No, teď už jsem si jistý, že je to obloha. Tak. A teď jsem měl jít tudy, že jo? Tak, tady si zase zadefindujem. No, šlo by to. Defendo! Tak, sice na osmý nebo na kolikátý pokus, ale povedlo se. Jak se vyvalil. Tak. Úspěšně jsme dole, kde jsme byli už před chvilkou, ale tohle je asi trošku jinde. Tak, tady nějaká cestička, tak ji zkusíme se vydat, třeba je správná. Vypadá to, že ano. Oh. To je tu ještě troll, nebo co to je za zvuky? No jistě, ještě troll. Tady by toho prostě nemohlo být jenom nějak přiměřeně. Tady je potřeba mít všechno najednou. Jestli bych se jim mohl vyhnout, tak bych to udělal velmi rád, ale to se mi asi nepovede. Co to bylo? Jako můžu se mu tudy vyhnout, anebo ho můžu porazit, což je docela dobré. Že si evidentně můžu jakoby vybrat. Což mě potěšilo, protože se mi s ním vážně nechtělo hrát. Teď mě zajímá... Ne! Proč skáčeš dolů, ty hňupe? To je přesně to, co jsem říkal. Prostě z nějakého důvodu se skočí. Tady jsem našel šítek. Hodně náhodou, ale dobře. Potěší to samozřejmě. No, tudy se dá vylézt nahoru. Tudy se nahoru vylézt dá taky někam ještě. Tady je další štít, což je... Další zdroj bodů pro moji kolej, ale jako... Zkusíme teda vylézt nahoru zpátky. Na trola kašlu, ale s ním se mi vážně bojovat nechce, ale... Já se podle mě musím totiž dostat sem. Defendo! Defendo! Takže bych se měl dostat ještě nad to? Defendo! A nebo ne, teď mě to napadlo, já to možná musím zlikvidovat z této strany, ne? Sakryž, já se tu vůbec nemůžu... No, dobře, ano.
No, takhle to asi nejde. Takže... Takže moc nevím teda. Ježíš, proč zaskáče dolů, prostě, ježíši, toto je, to je, jako já chápu, proč to na PlayStationu je tahle funkce. Protože těch tlačítek prostě fakt nemáte jako na zbyt, že jo. Ale aby Harry musel skákat jenom, když dojdu neopatrně ke kraji něčeho, odkud navíc se má jako... někam přepravovat, tak je to dost nepříjemné, no. To jsou jako fakt neotravné části, že vás to jako, že vám to dokáže ten moment docela znechutit, když už po čtvrté spadnete, prostě úplně jako nesmyslně. Prostě proč si na to nevleze, sakra? No. Lezem, dělej. Navrch. Dělej, Harry. To zvládneš. Teď si zjistím, že sem lezu zbytečně. No dobré, teď jsem čekal, že se skočí z toho. Hlavně nepadej. Jo, ono to zase dorůstá, jo. Tak, teď jsem to zvládl. Těsně, ale přece. Tak doufám, že jdu dobře. No, vypadá to, že možná i jo. Protože tady je tu zase hromada dalších nových nepřátel. A tady jsem tuším, doufám, ještě nebyl. Doufám, že nejdu zpátky, ale myslím si, že ne. To by mě vážně naštvalo. Dobrý. Ne, tady jsem určitě ještě nebyl. Dobrý, tak tohodle cápka se zbavíme velmi rychle. No, no tak, vím ho. Sakra, tady se otočit, kde to bylo tady? Dostal jsem za to štít. Jako štíty jsou fajn. Ale reálně je otázka, jestli... Další štít. Co si tady na mě paní profesorka ještě nachystala? Ježišmarja. Co to je? Boss fight nějaký? Well done, Mr. Potter. You have successfully learnt the Defindo charm. However, you do not yet have the required skills to take on a fully grown venomous tentacula. It is a fearsome thing, and its bite is quite poisonous. Please follow me. Jo, tak to asi dokončit úplně na 100% můžu až prostě později, no. Nicely done. I give you a C for trying. No, to jste teda hodná. Víte, kolik mě to dalo práce tady tato pasáž? To bylo nejhorší, co jsem zatím dělal. Class dismissed. To zase musím říct, že mám pocit, že pro mě to byl nejhorší díl, teda nejhorší díl, nejhorší lekce i snad jako v té jedničce, co jsem hrál na počítači, takže je dost možné, že se o to pokusili i tady. Nebo jestli se o to nepokusili, tak jim to teda vyšlo. A já to vemu rovnou úprkem ven ze skleníku a zjistíme, jestli nás dneska ještě něco čeká nebo ne, ale já myslím, že pro tento part už nás stejně nic toho moc čekat nebude, protože je extrémně dlouhý. A můžeme teda ukončit den, takže tímto já ukončím poslední den v Bradavicích. Ne, nám se bugnul zvuk teďka k cutscéně, to je very nepříjemné.
To je velmi nepříjemné, ještě, že vám to můžu vystřihnout. Já každopádně doufám, že jste vydrželi až do konce tohoto extrémně dlouhého partu. Myslím, že tenhle musí mít snad hodinu, protože jsem ho nahrával fakt extrémně dlouho. No a doufám, že jste si ho užili, pokud ano, tak budu velmi rád, když tady dáte like a odběr. A příště se doufám dozvíme něco víc o Nicholasu Flanellovi, anebo se příště uvidíme u nějakého jiného videa, které třeba vůbec nebude herní.